Ahoj, chtěl bych vás přivítat u další hry. Dneska se společně podíváme na Railroad. Co se týče této hry, tak se krásně postavíme do role vlakového dispečera. Všechny ty čáry, co tu vidíme, tak to jsou koleje, které vedou přes jednotlivé stanice. Na této mapě máme 3 stanice a toto není úplně tak mapa nebo přímo ta hra, tak jak vypadá. Toto je jenom taková mise, taková challenge, mini hra, kde si vlastně vyzkoušíme nějaký základní mechaniky, ukážeme si, jak hra funguje. Myslím si, že na ukázku přímo pro toto video to bude ideální. Začneme tím, že tady z Portsmilu, tak si dáme automaticky přímo vlaky, abych se o to nemusel starat, ať nám sami přijíždějí a pomalu si hru spustíme, protože jsem měl zastaven čas, jak už to tak bývá. Protože já bych rozhodně nestihl všechno vysvětlit, popsat a ještě se věnovat hře. Tak, vlak je připravený, jak můžete vidět, přehodil jsem tady jednu výhybku a spustil jsem tady ten, já bych řekl, semafor. Vy byste se mi asi smáli, spíš návěstidlo do zelené barvy, to znamená, že je průjezdný. Stejně tak si dáme automatický přijímání vlaku tady, aby jsme měli z druhé strany toto vyřešen. A tento vlak, jak můžeme vidět nad ním, tak z Waste Haroldu jedničky bude chtít do Wakefieldu jedničky a pak zpátky sem. To znamená odsud bude chtít sem, což je úplně v pohodě, to máme připraven. Tady ho nesmíme zapomenout otočit a poslat ho pak zpátky. Zatímco tady ten první vlak, který jsem nastavil a nějak se vám to nevysvětlil, nějak jsem to nestihl, tak z Postmilu, kde byl z jedničky, tak jede na Wakefield 3, což je tady dole. Tam musí ho otočit a poslat ho tady na dvojku. Což by neměl být až takový problém, si myslím, ale uvidíme. Přijíždí nám další vlak, který bude chtít jet na Wakefield 2, což znamená, ten bude chtít jet takto rovně. Ty si sem dole, takže ti můžeme otočit a připravit tě do té dvojky. Paráda. Takže tohle máme vyřešen, tenhle je taky ready. Nádherný. Můžeme to na chvilku zase zrychlit. Ty pokračuješ do jedničky, to znamená, ty pojedeš tady rovně, nádhera. Ty jsi otočený, takže pojedeš správně. OK. Co se týče této hry, tak nevím přesně do jaké míry, protože ono se to v dnešní době dost těžko posuzuje, ale na této hře pracovali i Češi, Slováci. Takže myslím si, že to bude super hra. Nicméně český překlad zatím ještě není, budeme se na ně muset chviličku počkat. Tady máme další vlak, který bude chtít jet tady dolů do té trojky, takže mu to rovnou připravíme. Co je nemusím starat, tenhle nezapomenou otočit. OK, první bude odjíždět ten dole, ten je připravený. A pak nesmí nezapomenout tady přehodit a posadit ten horní. Ty si ready, ty si vyjedeš teda taky za minutu, jak budeš štít, paráda. Tak, ten tu už vyjíždí, super. Musíme ještě chvilku počkat. Tak, ty už odjíždíš pryč z mapy a ty se budeš přesouvat do trojky. Jasně, tady to můžeme přehodit. Teoreticky ho zkusím pustit, nevím, jak to úplně dopadne, když tam ještě ten předchozí vlak, ale minimálně to máme připravené. I really didn't see that when it was so fast. Good job. Byli jsme takhle pochváleni, to je krásný. Otázka ještě teda, jestli to myslel upřímně, ale to se asi už nedozvíme. Tak tenhle bude odjíždět pryč, tenhle přijíždí sem. 3 vlaky nám zbývají, nebo co znamená ta trojka tady nahoře? Asi jo. To znamená, teď už jenom tento otočí a poslat ho do toho Postmilu dvojky, si myslím. A teoreticky bychom měli mít tuto misi hotovou. Pokud se vám tato hra líbí nebo vás zaujala, tak neváhejte, běžte na Steam, je tam demo, který si můžete okamžitě stáhnout a tuto hru si sami vyzkoušet. A pokud byste chtěli vidět plnou hru a dozvědět se o ní něco víc a vidět, kam až já se dostanu, no tak doražte na dnešní stream, moc rád vás tam uvidím, si se na tuhle hru podíváme a uvidíme, když nás to bude bavit, zůstaneme u ní, když ne, tak se přesuneme na něco jiného. Teď už se mějte krásně, přeji vám hezký zbytek dne. No a doufám, že se spolu uvidíme na nějakém streamu nebo třeba u nějakého dalšího videa.
That's it. You've done it. And a great job you've done, too. That's a good score. I guess we better get back to work now, huh?